Strana 64, cvičení 4, přečteme si zadání, který obrazec je třeba doplnit do čtvercové sítě, aby vznikl obrazec osově souměrný podle osy O. Pozor, některé obrazce jsou pootočeny, takže se na to podíváme ještě jednou. Čtvercová síť osově souměrný podle osy O. Tak, a teď to má být osově souměrné. To znamená, když bych to zavřel jako jako sešit a tohle bylo namalované a obtisklo na druhou stranu. Já jsem takhle tušku a zkusím si to obtisknout. Takže tady je osa O. Od té nalevo to musí být napravo to samé, takže takhle a takhle. Ten oblouk bude takhle, když se to obtiskne. No a teďka tady je ten obrazec, ten výřez, který budeme hledat. Ale pozor, můžou být pootečené. Tak, tenhle ten není pootočený, ale ten má tady před sebou dvě řady, dva sloupce, dva sloupce a tady potřebuji jenom jeden a takhle se dotýká horní části. Takže děčko, to nebude. No a tyhle jsou pootočené, takže si to takhle hlavě pootočím. Potřebuji tak, tadyhle jsou taky dvě, takže tenhle tento taky nebude. A teďka tyhle dva. Tady mají opravdu ten jeden sloupec. Ale tenhle, když takhle otočím, tak je otočený na druhou stranu. To by bylo jenom posunuté, takže tady také ne. No a já si myslím, že by to mělo být C. Když to takhle postavíme, přesně by se to tam mělo vejít. Je to tak? Výborně. Velice zajímavá úloha na osovou souměrnost.